No, a ver. A určitě tu v tomhle počtu se budeme potkávat i po celý ten festival. Nicméně teď už pojďme na to, kvůli čemu většina z vás dorazila právě na čtvrtou hodinu na začátek toho pátečního programu, a tím je koncert žákyň a žáků naší základní umělecké školy. Bude to koncert pěvecko-instrumentální, záměrně to zdůrazňuju, protože ta první část koncertu bude téměř převážně pěvecká a ta druhá pak zase téměř převážně instrumentální. A když tady máme začít zpěvem, tak jak jinak než sborem. Vy určitě všichni dobře víte, že naše hudební škola se pyšní takovým trošku větším, myslím co do věku účastníků, větším sborem, který nese název Klíčaly. Pak existuje mladší sbor, který se jmenuje Klíčalky, a ten, který nastoupí na prkna, která znamenají svět, alespoň tady ve Třemošné, tak ten sbor, který se teď nastoupí, tak ten je takovou úplnou přípravkou vlastně z hudebních nauk. Vede ho paní učitelka Lenka Kořínková a děti vám zaspívají, a nejen zaspívají, krásné dvě skladby. Ta první se jmenuje Bobr a drhlo, je od autora Pavla Jistela, a druhá od autorky Evy Janečkové, Želva leze pomalu. Příjemnou zábavu. Hold the national side.
Holky a kluci, užijte si potlesk, ten je jenom váš. Tak, děkujeme moc. A hned budeme pokračovat. Já jsem